No, Teď se bojím. Teď se říká. A to je jenom chvilkový. Potom se toho přestane bát. Zvykne si na to. Je schopný ti na to normálně skočit. On zjistí, že mu to nic neudělá. No jo. Tak tady měl že obojek. Tu máš ještě ten naklíšťata, viď? Ty to jen udělal takhle a... Ty vole. To tam, Martine. Nazdar, nazdar. Čau. Čau. Co tady děláme dneska? No, budeme natáčet tento krásný zetor. Nice. No, tak si ho pak prohlídneme pořádně, ne? No to musíme, prdele. Když jsme tady. Rozebereme ho do šroubku. Nej, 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 nej! To jsi vůl, víč. Takže tam jí stál. Mlapka, ale. Já, takhle je zajímavý, ne? Tady je obrácený, víš? No, ty to, jo, jasně. Protože ty máš ten kravinu. Máš jako ty říct, že to mám na píču. Ne tak doslova. Ne tak doslova. Já ti pláknu, ty. No. Kde to má takhle třeba svíčky? Má to normálně klasicky na vrchu motoru, nebo? Zimě to zamrzá, to... To čuješ na mě? Zavři zobák. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Ty by se vypadali stejně, víš? No jasný, jo. Jediný, co bude rozdíl, jak je výška, to. Tak jsem tady s mým malým kolegou. Poplácal mě po hlavě. Mám. Tak já jsem vlastně stejně se mi jako jeho sejra. Jo? No. To je tak malý. Sejra má nějaký 150. To je zajímavé. No? No. Počkej, kde jsteš? Jak je tam málo, nebo? Ale jak to vychází teďka, když tady budeme stát někde tady předtím? Ale já si tomu posledu dozadu. A to, když to bude, to bude dobrý. Okay, když a to tak... se tam celý tam vidět, traktor nejsi nikde užizlý, takže... A to tam, když tak, víš, aby to bylo jakože rovnoměrně takhle ty strany toho, že by klidně si to s tím jde otáčet nahoře. Fakt jo, chceš no? Jistý, bo. Tak aby tam byly jakože rovnoměrně nějak ty vrata. Plus minus, já jsem chtěl mít na tře traktor, to je. Tak to není přesně uprostřed, že jo? No, není, no. Tak to je jedno. Tak já teda budu žvátro! A co máme říci? 63 kg. No, no, takhle to. Jo, no, ono to souhlasí. Takže já se nechci. 63 kg a z toho jde se tu budelo. A teď jsem řekl, 15 kg nepoplácal ho. Jak to vypadá? Jako koko zase. Ňu. A tohle bylo možná dobrý, ale říct, tohle není špatný, zase nápad. Jako takhle, že mi to popásl za kudy kvůli. Co si řekneš? Dám jim bumba. Ještě já půlka, vole. Pytal jsem se koní, vole. Ono to jede. Jo, tak lososí vole jíče. Ale kdyby tady takhle vydržel stát, jako. My jsme tady mohli zatočit i tady, ale on třeba se tady bude furt vrtět, jak tady. Ne. Ne. Ale už jsi špinavý, nechci ti nic. To jako to mě je jasný, že jo. Jurej, co děláš? Jo. To bude behind the scenes jako prase. Ale takhle tady. Tak. Ale dáme tam i toho psa, bude sranda. Tak. Jo, to tady, tady dnes uvidíte. Oh. Martin byl obskočen. Stop it.